Vítejte při sledování Diamond Explosion 2, což je turnaj, který se již podruhé odehrává v Čadci, tedy na Slovensku, a my jsme společně s diváky vstoupili do toho turnaje ve druhé části, kde se bude odehrávat pět těch nejzajímavějších zápasů. Jako první se nám představí České republiky Jakub Gajdošík, který bude soupeřem slovenského borce a odchovance právě Diamond Gymu Žilina Patrika Remiše. Diamond Gym, to je, řekněme, hlavní dodavatel boxerů na tento turnaj, i proto Diamond Explosion, tedy exploze diamantů ze Žiliny, kde se momentálně nachází jeden z nejkvalitnějších gymů na Slovensku vůbec. Gajdošíkovi 23 let, 75 kg, 13 vítězství bez porážky, Remiš to má 16-3. Vidíte, že ta bilance obou borců je velmi podobná, Patrik Remiš o něco zkušenější, ale Gajdošík zatím ještě ve své kariéře neprohrál. Ten zápas je vypsán na 3 kola po 2 minutách, podle pravidel Muay Thai, tedy thajského boxu. Gajdošík v černých rukavicích, modrých trenýrkách, a proti němu Remiš začíná hezky od podlahy. Přední, zadní, zásadní kombinace dvou direktů, kterou samozřejmě musí zvládat každý, co možná nejlepší měřítku. Když bychom řekli, že Diamond Gym na Slovensku prezentuje spíše styl K1 než klasického Muay Thai. Jsou to, řekněme, chlapci vychovaní dvojicí trenérů. Spíše tak, že propagují více ten západní styl kickboxu, který se opravdu blíží spíše pravidlům K1. Přední, zadní, zavřít low kickem. Samozřejmě nejenom to, ale jsou to tvrdé přebíjené a víceméně atraktivní zápasy, kdy borci chodí neustále dopředu. Teď pokus o high kick, kteří diváci v zaplněné hale, která se opravdu zaplněla už půl hodinu před začátkem turnaje, ocenili ten pokus Remiše, který zatím vládne prvnímu kolu právě tou svojí aktivitou. Čeští fanoušci Remiše také znají, například z turnaje v Jesenici nebo i v Benešově. Remiš předvádí vždy dobré zápasy, ale ty 3 porážky byly možná trošku zbytečné na jeho kontě. Občas mu trochu dojde dech a jako kdyby nevěděl, v čem má pokračovat v dalších kolech. Uvidíme, jestli se to stane i v tuhle chvíli. Teď předvádí hezkou kombinaci kopů a dobrý direkt ze zadní ruky. Zápětí pokus o loket, což je samozřejmě podle pravidel Muay Thai dovoleno. Igor Schmidt, jakožto ringový rozhodčí, roztrhl oba borce a Remiš znovu dopředu. Tvrdý round kick, hezky posazený pod pravou ruku, ještě jeden. Tak, první kolo jasně pro Remiše a vidíte, že Gajdošík, který je amatérský mistr České republiky z roku 2013, tedy z letošního roku, hodně zhluboka pouští kyslík do plic. Druhé ze 3 vypsaných kol. Gajdošík otvírá low kickem, Remiš kontruje znovu tvrdýma rukama a docela přesnýma. Zatím se hezky trefuje mezi dvoják Gajdošíka. Je jasné, že jestli Gajdošík nechá Remiše otevírat jednotlivé kombinace, tak s tím bude mít asi velký problém. Slyšíme z rohu trenéra Populára s rozumem, která křičí na svého svěřence Patrika Remiše. Tady dobrý round kick Gajdošíka, Remiš vrací, zápětí low kick a ještě jeden. Tyhle ty údery do vzduchu hrozně vyčerpávají. A teď Gajdošík dobře trefil, zvedá z ústupu, zápětí round kick, který už tak přesvědčivý nebyl. Dobrá puška zvednutá až do obličeje, jak se říká, puškiku,
který jakkoliv se zdá, že má být úderem pouze na udržení určité vzdálenosti, tak už jsme viděli spoustukrát v jednotlivých zápasech, že dokáže být i vypínákem a úderem, který definitivně rozhodne. Tak Gajdoši v druhé polovině druhého kola začíná být trošku lepší. Dobrý spodek od Gajdošíka. Ale když vyplivává chránič právě po téhleté kombinaci. No, není se co divit tady. Můžu být rád, že to nebylo ještě o kousek přesněji trefené na Solar a do výdechu. Tak to druhé kolo, myslím si, že mohlo být znovu pro remiše, ale mohlo být také remizové u některých bodových rozhodčích. A Gajdošík zdá se nachází recept na Patrika Remiše. Ten to hodně nakopal v prvním kole, ale teď už v tom druhém a především na začátku třetího trošičku na ty kopy rezignuje, když teď přicházejí dva lukiky na přední, z levé i z pravé strany. A děje se přesně to, o čem jsme mluvili v prvním kole. Pak, když remíz začíná, tak je lepší v těch výměnách, ale teď Gajdošík dobře vysypal svoji sérii jak rukama, tak nohama a zjistil, že nesmí nechat remíše rozjet, že to musí být on, kdo bude tím, který začíná jednotlivé kombinace a samozřejmě v tajském boxu také hodnotí to, kdo přebere ten útok a celou kombinaci uzavře nějakým úderem. Tak, nevšiml jsem si, že by byl nějaký time, ale pravděpodobně ano, chránič vystřelený z úst. Takže čas by měl být zastaven v tomto posledním třetím kole. A diváci cítí, že je potřeba pozbudit domácího Patrika Remiše. Který jim to vrací tímhletím tlakem. Povětšinou však neúplně přesných úderů, i když to koleno už trefilo. Dobrý spodek Remiše, Gajdošík vrací zadní přímkou na hlavu. No a je tady konec třetího kola. Tak na mé skorkartě by to Remiš vyhrál. Jakkoliv v tom třetím kole už měl trošku problémy. Uvidíme, co na to rozhodčí. Tak je to nakonec remíza, takže první zápas, který dnes společně sledujeme, končí remízou. Možná trošku přísnou pro Patrika Remiše, ale měl si asi lépe pohlídat to třetí kolo. Pravou zábavu tajských králů vám přináší Thailand Exclusive Travel, váš průvodce na cestě tajskem.